V roku 862 vychází z Konstantinopole velké sváteční procesí. Nese dva vzácné dary. V pozlacené skřínce nese ostatky papeže Klementa I., který zemřel jako mučedník na Chersonu a kterého si Konstantin a Metoděj přinesli sebou, když se vraceli ze své misie. A Druhý poklad je stejně cený. Jsou to knihy napsané nově vytvořeným slovanským písmem, glagolice, do kterých je přeloženo už několik knih písma svatého a všechny bohoslužebné knihy, misál, evangeliář a podobně. Poselství postupuje pomaly územím mezi Byzancí, a Velkomoravskou říší přichází na Velehrad. Můžeme si aspoň trochu představit obrovské zklamání Rostislavovo, protože Rostislav výslovně ve své žárosti císaři Michálu III., který poselství poslal, prosí a žádá, aby přišli kněží, kteří budou hlásat v slovanským jazykem a aby tam byl biskup. Všichni, kteří znáte z život církve, víte, že biskup je pro život církve naprosto nepostranatelný. Nové kněze může světit jenom biskup. A proto bylo to veliké zklamání Rostislavovo, protože v poselství byli kněží ale ne biskup. To znamená, že by nikdo nemohl posvětit místní domorodé kněze žijící na Velké Moravě. Přesto však z dobových dokumentů poznáváme, že Rostislav překonal toto své velké zklamání a že zahrnul Konstantina a metoděje veškerou pomoci, kterou potřebovali pro hlásání Evangelia. A oni se i dávají do práce scházejí si vhodné žáky, kteří byli schopni naučit se těm novým písmenům, a všechno to ostatní, co patřilo k šíření evangelia. Trochu nás překvapuje jedna věc. Ze všech soudobých pramenů se dovídáme, že ostatky. Papeže Klementa nebyly uloženy na Velké Moravě, ale byly, byly uloženy na jednom místě ve východních Čechách. Nemůžeme zjistit, proč k tomuto rozhodnutí svatí bratři došli. Každopádně to vyvolává dnes takovou situaci, že je několik míst, která se hlásí k tomu, že tady u nás odpočívaly Klementovi ostatky, než byly odneseny do Říma. Největší věrohodnost se přikládá Hradci Králové, kde vedle té velké bílé městské věže je kaple zasvěcená svatému Klementu a jejíž základy odpovídají době, kdy na Moravě bratři působili. A je tedy domněnka, je-li tato kaple zasvěcená papeži Klementovi, že tam právě tam byly ty jeho ostatky uloženy. Hradec Králové v té době byl opevněné opidům, tedy nebylo to žádné město, byla to spíš pevnost. Dílo svatého, svatých bratří ale samozřejmě narazilo. Narazilo na misii Bavorů, kteří považovali toto území, panonii, to znamená východní Rakousko, západní Maďarsko a Velkou Moravu, za své misijní území a těžce nesli, že tam působí někdo jiný, tím spíše, že domorodé obyvatelstvo se samozřejmě a pochopitelně obrátilo ke kněžím, kteří jim hlásali Boží slovo srozumitelným způsobem. Metoděj posílá do Říma žádost o přijetí u papeže, aby s ním celou záležitost mohl projednat. Po schválení vydává se znovu celé procesy, teďka už obohacené o moravské, aby vstoupilo do Říma. Berou sebou to samé, co odnesli z Cařihradu. Ostatky papeže Klementa a knihy napsané v staroslovianském písmu Glagolicí. Když se papež Hadrián II. dovídá, že se blíží poselství, které nese ostatky jeho předchůdce papeže Klementa, připravuje velkolepé uvítání, dává pokyn, že římané musí jít poselství den cesty napřed a že celý ten den, poslední den cesty musí kolem průvodu našich věrozvěstů jít s hořícími pochodněmi v rukou. Muselo to být impozantní, když celý průvod vstupoval do bran Říma, už byla tma a kolem něj hořely stovky pochodní, takže to přivítání v Římě bylo opravdu velkolepé. Krátce na to papež Hadrián přijímá oba bratry s jejich doprovodem a dochází k velice bouřlivé diskuzi. V Římě těžce nesou, že by měl být prolomen onen kánon, že jsou tři svaté liturgické jazyky. To znamená hebrejština, řečtina a latina. A že by tam měl vstoupit ještě jazyk nový, ke všemu tedy nedávno vytvořený. Diskuze jsou velice bouřlivé, tady se ukazuje vynikající příprava Konstantinova, který dokáže pomocí citátu z Bible přesvědčit ty učené odpůrce. A když nakonec je všechno rukou Hadriána II., Hadrián, to slyšení bylo v bazilice Santa Maria Maggiore, v mariánské bazilice, sestupuje papež z trůnu, bere s rukou Konstantinových misál, napsaný Glagolicí, přistupuje k oltáři a okládá ho na oltář. Tímto gestem schvaluje, staroslověnštinu jako liturgický jazyk s právem, aby se v ní konaly bohoslužby. Na tom oltáři tenkrát byl obraz Matky Boží Hodegerie, to je byzantský obraz, a byl, je to Hodegerie je ochránkyně cest. Takže tím to bylo určitým způsobem všechno symbolické. Papež hned vysvětí je na kněze, to znamená, my víme, že metoděj ještě nebyl kněz, když šel na Velkou Moravu, a nařizuje jednomu z biskupů, aby druhý den osvětil metoděje na biskupa. Svěcení se výhradně obrací k metodějovi, protože Konstantin je už tak vyčerpán a tak nemocen, že už nemá sílu vrátit se na Moravu vyžádá si dovolení, vstupuje do jednoho z klášterů, ale jeho vyčerpání a nemoc jsou už natolik silné, že po 50 dnech pobytu v klášteře umírá. Ještě předtím ale skládá řeholní sliby a přijímá jméno Cyril. Je to tady taková zajímavost, my to toho světce známe svatý Cyril a on byl Cyrilem asi 50 dnů, většinu svého života byl Konstantinem. Když měl být pohřeb, nařídil eh, papež Hadrián, aby byl pohřben s podstami, za jakými se pohřbívá papež. Je zajímavé, že podle kronik, že metoděj se proti tomuto ohrazuje s odůvodněním, že jejich matka si přála, kdyby některý z nich na misi zemřel, aby jeho bratr donesl ostatky zpátky do vlasti. Z toho poznáváme, že když oni šli z Sařihradu, tak se cestou, což bylo logické, stavili v Soluni ve své rodině a že tam jim ta maminka vyjevila toto své přání. Papež metodějově dámice nevyhověl a teď už svatý Cyril byl pohřben v bazilice zasvěcené papeži Klementovi. To je takzvaná stará bazilika, která je teď už jakoby v zemi a nad ní stojí ta bazilika, nynější je nová bazilika, která stojí na tou starou Metoděj, byl, teda Cyril byl i v té staré bazilice. A byl tam tedy pohřben se všemi podstami, s jakými se pohřbívali papežové. Pohřební obřady vedl sám Hadrián II. Metoděj je tedy v následujícím čase vysvěcen na biskupa a dostává titul arcibiskup Velké panonie, to znamená Rakouska, Maďarska a Velké Moravy. A zároveň papežským legátem, pro misí dál na východ, což těžce nese arcibiskup Solnohradský ze Salzburku, protože doposavat byl tím legátem on, ale protože teďka na východ od něj vznikla nová dieceze, tak už nemohl být tím legátem. Tím legátem byl ten arcibiskup to je nově zřízeného území. Bavorští biskupové těžce nesli tuto ztrátu, a když se metoděj vracel z Říma, jistě s velikým nadšením, tak ho prostě zajali a uvěznili ho na hradě, kde byl uvězněn dva a půl roku. Naštěstí se podařilo jaksi uvědomit papeže, který okamžitě posílá svého legáta a podle zápisu v kronikách bylo asi v Solnohradě dost dusno, protože jim tam jaksi vytýká, použijeme slovo kronik, jak jste si mohli dovolit uvěznit svého bratra v biskupské službě a navíc ozdobeného titulem arcibiskupským? Jak jste si to mohli dovolit? Tak hřímal papežský legát a metoděj samozřejmě okamžitě pokračuje dál se všemi podstami arcibiskupa. Na Moravě zakládá překladatelskou školu, světí tam kněze, mezi nimi zlatého Gorazda, my dodnes nevíme, jestli Gorast byl jenom kněz, nebo jestli stařičský metoděj už ho určil za svého nástupce a vložil na něj ruce a posvětil ho na biskupa. To už se bohužel nepodařilo zjistit a už se to tedy zjistit nedá. Už se asi nenajde žádný dokument, který by to mohl objasnit. Když metoděj roku 886 umírá, je pohřben ve, ve své katedrále na velhradě, a dodnes se nenašel. Nepodařilo se lokalizovat místo, kde je hrob. Tak je tam někde je metoděj pohřben. My máme, ta, my hledáme dva takové svaté hroby, hledáme u nás v Čechách hrob Anešky přemyslovny kterou se sestřičky vyzvedly z hrobky, když se blížila husická vojska, aby husité nez, jak si nezneuctili ostatky této světice, tak je někde potají, už asi dvakrát nebo třikrát v poslední době se říkala, už to máme. A pak se vždycky zjistilo, že to nejde. No a na Moravě se hledá hrob, hrob svatého metoděje jakmile metoděj umřel, přece jenom měl pověst svatosti a vážnosti, Bavoři znovu napnuli všechny síly a za papeže Štěpána dosáhli, že papež Štěpán 11 let po smrti metodějově zakázal slovanskou liturgii, že dál mohou být jenom ty tři jazyky, o kterých jsem hovořil. Metodějovi žáci byli rozprášeni, vůbec jim nebylo dovoleno pokračovat v díle, prostě byli rozprášeni, takže staroslovenština víceméně se uchovala v Praze díky českým knížatům, kteří pokračovali na trůně po Bořivojovi, který byl metodějem pokřtěn. A potom přešla k Slovanům východním na Ukrajinu, tady Ukrajina za dílo svatých bratří jako v vděčí své duchovní orientaci a potom se vrátila na Balkán, kde se ustanovila nové carství, sice z Bulharů, a to mělo tenkrát hlavní město Ochryt, a právě do tohoto Ochrydu se uchýlil jeden ze žáků metodějových, který pocházel z Balkánu, svatý Klement, a stal se prvním arcibiskupem metropolitou balkánským se sídlem v carském Ochrydu. To je tedy dílo bratří, které nám mnoho dalo, přestože vlastně v té duchovní rovině té instituce, to znamená bohoslužby, bylo potlačeno. Samotné písmo bylo několikrát přepracováno, Glagolice v podstatě zanikla, pak byla tzv. Cyrilice, v tom se překládalo ještě za metodějova života, ale odkaz máme, nebo pokračování máme v Azbuce a Azbuka je dodnes živé, živý, živé písmo slovanských národů díky Ukrajincům, Rusům a. Bulharům a Srbům. To jsou čtyři hlavní národy, které uchovaly azbuku. Ostatní Slované vlivem různých politických změn v Evropě přešly na latinské písmo, na latinku. A tedy už dnes tento starodávný písemní záznam nepoužívají. To jsme tedy hlavně my, Slováci, Poláci nebo Chorvati. A Slovinci používáme latinské písmo. Dílo Cyrila Metodě je ale samozřejmě nezemřelo a je veliká jeho síla v té oblasti kulturní, tam zůstalo neustále živé, a samozřejmě v tom odkazu toho duchovního posvěcení země, která přece jenom se stala křesťanskou ne zásluhou Bavoru, ale zásluhou díla těchto svatých bratrů. Tím tedy uzavíráme druhou kapitolu o evropských patronech Cyrilu a Metodějovi. A před námi už je poslední svatý Benedikt z Nurzie. Musíme si připomenout, že ty, o který jsme zatím hovořili, k tomu titulu ochránce Evropy pozvedl Jan Pavel, ale Benedikta už pozvedl jeho předchůdce Pavel VI. No a ještě taková maličká tečka na závěr. V jedné katolické škole dali v na stůl mističku s jablíčkami a paní učitelka k ní přiložila nápis Každý si veme jedno jablíčko, pán Bůh se dívá. A jakýsi klouček, protože na vedlejším stole byly nějaké dobroty, sušenky, jim položil cedulku s nápisem. Každý si může vzít, co chce, vám Bůh se dívá na jablíčka. Tak se těšíme, že se ještě shledáme, když budeme hovořit o svatém Benediktu.